jdeme lyžovat. Čau lidi, vítejte do dalšího vlogu a ptáte se, proč mám čepici? Protože mám strašný vlasy. Děkuju vám za moc hezký ohlasy na minulý video, vážně jste mě potěšili, hrozně moc lidí mi psalo, že je to super nápad. Takže tohle si hrozně cením a díky moc. Měl jsem první celý školní týden a musím říct, že škola moc super. A to nejenom z důvodu, že je o hodně lehčí, ale taky z důvodu, že tam jsou úplně jiný lidi, úplně jiný učitelé, jsou tam o hodně příjemnější, o hodně se s vámi jinak bavěj, ten systém je trošku víc promakanější s těma známkama a prostě celý je to takový příjemnější, víc mi to vyhovuje. První problém ve škole nastal až v tu chvíli, kdy jsem zjistil na hodině filozofie, že mám za 1 hodinu přečíst 6 A4 anglického textu, kterýmu vůbec nerozumím, jsou tam asi tak, rozumím tak 1/4 těch slov, a ještě k tomu mám porozumět tomu hlubšímu významu a napsat o tom esej. Jinak proběhla celá škola v pohodě a neměl jsem žádný problém. Hodně lidí mi po posledním vlogu psalo s tím, abych řekl trošku víc o tom, jak jsem se dostal k téhle myšlence, proč jsem se tak rozhodnul, kdo mě motivoval a jak to všecko funguje. Tak k této myšlence, k tomu, že bych jel někam takhle na delší dobu, mě motivovala moje kamarádka, kterou asi všichni teď lidi, co na to koukají, taky asi většina z vás zná. Odjela na rok do Virginie a já jsem si řekl, že to je super nápad a že mě to hrozně moc láká něco takového zkusit. A tak jsem řekl rodičům a ty neměli žádný problém. Tak to by byla motivace. A teď trošku k tomu, jak to funguje, jak to chodí. Za první musíte dojít do jakýkoliv agentury, která tohleto dělá. Já jsem jel přes Student Agency, která pracuje teď s organizací NACEL a organizace NACEL umísťuje tyhle vlastně svěřence umísťuje na místa po USA. Celý proces trvá docela dlouho, takže jestli o tom někdo uvažujete, tak vám radím, abyste to udělali i klidně 3/4 rok dopředu. Protože jedna věc je vyplnit všechny papíry, udělat všecko tohleto a blablabla. Ale druhá věc je, že se hrozně dlouho hledá ta rodina. Já jsem hledal svoji rodinu asi 2 měsíce a kdybych tu rodinu nepřijmul, tak si myslím, že by bylo docela problém najít další. Rodinu nehledáte sami a nemůžete si ani vybrat, do jaké části USA chcete. Tohle všecko dělá ta organizace NACEL, která mi řekla, tak tady máme tuhle školu a tuhle rodinu, rozhodni si, jestli tam chceš nebo nechceš. Celý ten zájezd není vůbec levnej, dohromady to bude stát něco kolem 220-30 tisíc korun českých. Tak můžu říct, že to stojí za to. Stojí to za to. Opravdu, můžu cítit, že se úplně celý měním. Ten proces toho, že jste úplně v neznámý zemi s úplně neznámýma lidma, je to úplně něco jiného, protože se na všechno musíte koukat z druhého pohledu, chcete taky nějak zapadnout, takže se musíte i chovat trošku jinak. A zároveň se k tomu učíte tu angličtinu. Nemyslím si, že neumět anglicky je až taková zábrana. Samozřejmě nějaký základy musíte mít, ale je tady ještě jeden student z Brazílie, který úplně anglicky neumí, ale teď už první týden a půl byl hrozně sticha, s nikým nemluvil, ale teď už se do toho dostává, už mluví celkem plynulé, v pohodě. Takže nebojte se, stojí to opravdu za to. No a další věc, musíte mít prostě štěstí na rodinu a já tohle štěstí mám. Moje rodina tady je úplně skvělá, dokonalá.
povídáme si pořád, koukáme spolu na filmy, pomáháme se vším, když potřebuju něco, tak to snaží se to co nejlíp udělat. No to není jenom o nich, je to hlavně i o mně. Když někam jdu, snažím se jim zavolat, aby byli v pohodě, snažím se informovat, co se děje, jak se mám, jak se nemám. Snažím se být co nejvíc otevřený. Když dostanu dobrou známku, tak jim to řeknu. Když dostanu špatnou známku, tak jim to řeknu. Američani tohle hrozně obdivují. Takže otevřenost se tady hrozně cení. Tak nové věci, které mě zatím Amerika naučila, musím říct, že z jedné části je to hlavně disciplína, protože se snažím mít pořád uklizeno v pokoji a zároveň ten strach z toho, že přivedu a že budu tlustý, je tak obrovský, že zatím každý den tady cvičím a funguje to. Co mě naučila Amerika je nebrat si všechno tolik osobně, protože jejich humor je trošku, pro Evropany je jejich humor trošku urážlivý. Oni pořád se urážejí. Je to, prostě jejich humor je trošku jiný než ten evropský, takže se snažím si to nebrat všecko osobně. První dny to bylo celkem těžší, ale jde to. Další věc je, že nikdy nesmíš nosit stejný ponožky, jako máš kalhoty. Tohle jsou docela, neřekl bych háklivý, ale když přijdete, je to divný o tom mluvit, ale taková ta školní móda je prostě, že ponožky nesmí být stejný jako kalhoty. A ještě jednu věc přidám a to je ta, že se dá míchat sladký i slaný. Občas je to dobrý, jako třeba u čokoládových preclíků, ale občas je to fakt ne až tak moc dobrý, když si hodějí na vajíčka javorový sirup. A zase tu je jídlo. Objevil jsem další křupky a čokolády a karamely a pici a... Moje nejoblíbenější sladkost tady jsou zatím Reese's. Teď to asi můžete někde vidět. Reese's jsou kolečka, které jsou naplněný borákovým máslem a kolem toho je karamel s čokoládou a to je moc dobrý. Moc dobrý. Americký fast foody. Americký fast foody jsou tady všude. A je to Taco Bell, Burger King, McDonald's, prostě tady všecko je. Zatím jsem ochutnal milkshake, který tady mají teda lepší. A ve fast foodu jsem měl první americký hranolky. A evropský jsou lepší. Americký hranolky jsou takový trošku divný. Když je rozkousnete, tak oni chutnají jako kdyby uvnitř nic neměli, žádnou výplň, takže jsou takový trošku jiný. Co se týče veškerého jídla a tohodle, tak je to tady všecko asi dvakrát dražší. Mají tady dražší jídlo a to o hodně, ale naopak tady mají o hodně levnější oblečení, boty a všecko takové jídlo. Řídit tady můžete od 15 let, pokud si uděláte licenci, ale s doprovodem rodiče. Takže pokaždý řídíte, tak musí s váma sedět nějaký rodič. Tohle všecko platí až do 16 let a v 16 letech můžete už sami řídit auto. Dokonce to tady funguje tak, že pokud v 16 letech jste tak dobrý řidič, tak můžete jít rovnou na zkoušky a nemusíte tady dělat veškerou autoškolu, ale jenom závěrečné zkoušky, takže je to tady finančně trošku levnější. Musím říct, že tohle se mi docela líbí, protože už většina lidí, kteří tady jsou, kteří občas řídějí, tak to nejsou žádný paka a už se docela v tom vyznají. Velký téma teď tady bylo zvolení nového prezidenta Donalda Trumpa. Měl jsem z Česka pocit, že ho tady nikdo nemá rád a že všichni radši měli Hillary a není to úplně tak pravda. Nikdo tady nemá rád Trumpa, ale nikdo tady nemá rád ani Hillary. A většina lidí dokonce říká, že Hillary je větší zlo než Trump. Příští týden se můžete těšit na nějaký záběry ze Super Bowlu, finále amerického fotbalu, který se koná příští víkend a je to tady obrovská věc. Naše rodina tady bude dělat rodinnou party, která bude velká. Takže tak. Děkuju, že jste se koukli.
Jestli se vám video líbilo, podpořte mě lajkem, mě tohle vytváření videí zatím hrozně baví a tak. Děkuju moc, mějte se, čau.